Blaník růže přináší. Hezký den, blaníci. Je pátek 15. června a my předáváme další kytici růží od Florea.cz. Je to opět 100 nádherných růží a tentokrát nevyhrál jeden člověk, ale celá řada lidí, celý kolektiv, konkrétně sestřičky z jednotky intenzivní péče hematologie na Pražských Vinohradech, která stojí za mnou. Tuhle obrovskou kytici jim poslal pan Kolář, takže my jedeme najít. Pojďme na to. Dobrý den, já jsem Josef Černý z Rádia Blaník. A dobrý den. My máme na Blaníku takovou soutěž. Jmenuje se Blaník růže přináší a rozdáváme 100 růží od Florea.cz. No a dneska vyhrála SMSka od pana Koláře, který si na vás vzpomněl, protože tady měl manželku mimo jiné a tak chtěl ocenit tu vaši práci, tak tady máte od nás, která si to převezme. Já. 100 růží. Ježišmarja, to je těžké. Tak takovou radost měly sestřičky na jednotce intenzivní péče hematologie v Pražských Vinohradech. No a teďka vyrážíme na další štaci. Jedeme do Dolní Lukavice, protože dneska je velmi výjimečný den. Ráno se Petr Brožík rozhodl, že vyhrají hned dva lidé, takže rozvážíme dvě obrovské kytice růží. No a kdo ji dostane teď? Teď ji dostane posluchačka Martina, která zachránila dvě štěňátka z popelnice a za to, a nejenom za to, jí chce odměnit její kamarádka Pavla, která vyhrála. Tak jedeme, ať to stihneme, máme co dělat. Blaník růže přináší. Tak, blaníci, jsme tady v Dolní Lukavici a jdeme hledat naší posluchačku Martinu, pro kterou si přála tady tu ohromnou kytici růží od Florea.cz její kamarádka Pavla. Tak ji pojďme najít. Dobrý den, vy jste Martina? Tak já pro vás mám dobrou zprávu. Vaše kamarádka Pavla pro vás vyhrála dneska soutěž. Vyhrála, vy jste prý zachránila dvě štěňátka z popelnice nedávno. A Pavla... Zůste. Pavla nám... Jo, to je ono. A tady máte od Pavly a od nás a od Florea.cz 100 růží. Tak jsou vaše. Ježiš, děkuju. Si je užijte. To je tady to štěňátko, co jste zachránila teda. No, jedno z nich. No. A to druhý je kde? To druhý má moje kamarádka. Kamarádka, takže jsou kompletně zachráněný. Jo. To je hezký příběh. Tak nejenom za to máte od nás tady těch 100 růží a poděkujte hlavně Pavle, která dneska vyhrála soutěž. Blaník růže přináší. Tak, blaníci, takhle to vypadá v Dolní Lukavici. A teď je tady perfektní nálada, protože naše posluchačka Martina právě dostala 100 růží od Florea.cz. To je krásné překvapení, které pro ní vyhrála její kamarádka Pavla. No, další kytici budeme předávat 18. června, což je v pondělí. Bude to poslední kytice, kterou předáme. Takže pokud jste ještě neposlali SMSku, určitě to udělejte. Možná vyhrajete. Budu vám všem držet palce. Mějte se hezky a naschledanou.